Začínala jako pomocná redaktorka a dnes je na obrazovce už 23. rokem. Je jednou z nejdéle sloužících moderátorek nejsledovanější zpravodajské relace v České republice a taky nejkrásnější. Zažila někdy skutečnou závis od kolegů a co by dělala, kdyby ukončila svou televizní kariéru? I na to mi snad odpoví můj dnešní host Face to Face, Lucie Borhejová. Lucko, ahoj. Děkuji za krásné přivítání. Ahoj, to bylo moc hezký. Jo, povedlo se. Spokojená. Moc hezký úvod, děkuji, děkuji. A všechno je pravda. Tak to nevím, jestli je úplně všechno pravda, ale pravda je, že jsem už třeba 20 let v televizi. Takže to určitě. Kdykoliv tě vidím, a myslím, že nejenom já, tak nejenom, že jsi krásná, to slyšíš pořád, myslím, že už je to kliše trochu. Většině usmívavá, dobře naladěná. Umíš se mračit, umíš se naštvat, umíš být nepříjemná.

Určitě umím, jsou situace, které mě dokážou naštvat. Já třeba opravdu nesnáším zácpy v Praze, kterých je bohužel poslední dobou pořád víc a víc a víc. A já si říkám, že to snad není možný, že prostě jako tady už máme jenom zácpy. Ano. Dřív to bylo tak, že jsi měl špičku dopravní, teď už ta dopravní špička je vlastně po celý pořád. den. Je úplně jedno, v jakou hodinu člověk vyrazí kamkoliv. Takže vlastně ty zácpy, to mě jako nebaví a to se dokážu jako naštvat nebo různý bezohlední Pak řidiči. padají různý slova v tom autě. <laughs> Tak, jo, taky, se tam najdou, taky se tam najdou, takže jako takový peprnější padnou, jo, jo, to se stává, no. Ale jinak jakoby, zase, já jsem takový typ, že ne úplně všechno mě jako vykolejí, jo, já spíš tak jako, že si říkám, mám nad vším ruku, protože říkám, jako život je krátký, hrozně rychle uteče, není potřeba se zlobit a rozčlovat nad věcma, se kterými nic neuděláš, ale samozřejmě člověk si to může říct a potom ta realita je jiná. Ale snažím se si ten život užívat spíš s úsměvem na rtech a pozitivně a nahlížet na ty věci, prostě občas skrz i růžový brýle. Myslím si, že je to snesitelnější ten život, tak? Vyplatí se to mít ty růžové brýle? Občas ano. Já si hlavně řídím heslem, že všechno špatné je pro něco dobré. To se mi několikrát v životě vyplatilo, že jsem se tímto heslem řídila a řídím se jim i nadále a myslím si, že to opravdu jako v životě tak je. A nedostává člověk občas facky od toho života, když má moc ty brýle? Na já dostávám, dostávám, no, jako já jsem na to připravená, protože já jsem berán. Takže Beran už sám o sobě jde hlavou proti ano. zdi, Beran si musí všechno sám vyzkoušet, musí se narazit, neposlouchá rady okolí ani těch nejbližších lidí, v dobré víře, když tě někdo radí a říká, jako no, nevím, jestli to je úplně dobrá cesta, tak ne, musí si to prostě vyzkoušet sám a sama si musím narazit. Takže já jsem na to v životě zvyklá. <laughs> narazím a jdu dál, narazím a jdu dál, ale eh, tak to asi má být u mě a tak mi to vyhovuje, ten život docela. Mají to hezké ženské lehčí nebo naopak těžší? Protože každý si myslí, Borhilová krásná, úspěšná, úžasná, tak to musí mít jednoduchý, což tak není, že jo. Není to naopak nevýhoda? Protože někteří třeba od tebe víc očekávají, kulantně řečeno. <laughs> Tak asi jak kdy a podle toho, v jakých situacích. Hmm. Někdy samozřejmě uh, je to výhoda, když člověk uh, vypadá, někdy je to zase nevýhoda, protože spousta lidí si udělá obrázek takový ten jakoby první, že vidí jakoby blondětý vlasy, takže jako blondýna hmm. samozřejmě to řadí do skupiny prostě v, v typu blondýna. A ty jsi přírodní blondýna? Nebo? Jo, já jo, jo. jsem přírodní. No. Narodila jsem se s vlastně vlasy, celý život jsem blondýna, jsem v tomhle konzervativní, moc to neměním, jenom párkrát, když jsem chodila různé vlasové přehlídky tak jsem měla změnu vlasů barvu měla jsem modrý přeliv ale... a měla jsem i takovou jako oříškovou barvu ale jinak Poznávali jsem pravěrná ty svůj blond uh, No, to bylo ještě, když jsem nebyla známá, protože vlastně od té doby, co jsem nastoupala do televize, což bylo relativně brzo, takže mě bylo asi 20 nebo 21, kolika jsem nastupovala, tak už jsem byla vlastně blondětá a brzo jsem nastoupila do televizních novin a tam vlastně vybírali nás zřejmě jako společnou dvojici Black and White. Ano. Takže tam už potom, kdybych se chtěla rozhodnout a změnit si barvu vlasů, tak bych musela tu tu změnu konzultovat s vedením, protože už by to zasáhlo vlastně do výběru té naší dvojice a ztratilo by to to, co to mělo být že jsme s Rejem byli a jsme tak velký kontrast. Je to více jak 20 let, 23 let na obrazovce, to je z života. Pamatuješ si na svůj první den, kdy jsi stála před kamerou? <laughs> tak na to asi nikdy v životě nezapomenu. Já si pamatuju na 5. srpna 1999, kdy tedy jsme zřejmě vysílali první televizní noviny. A to jsem poprvé stála vlastně před kamerou, před miliony diváků. Samozřejmě předtím byly zkoušky, takže tam jsem stála poprvé před kamerou, ale to je něco jiného, samozřejmě, hmm. když je točíš na nečisto. To nepoznáš takový ten, ten velký stres a tu trému a ten pocit toho, že když se rozsvítí to černé světlo, tak nepromluvíš, prostě neřekneš nic. Tak to byl velký stres, ty první televizní noviny a když se na ně zpětně podívám, tak to na sobě vidím. Poznám to, jak jsem byla šíleně nervózní, abych to zvládla. Ale byla jsem ráda, že mám vedle sebe vlastně Reje, který už tu dobu byl pro, pro mě zkušený moderátor, Protože moderoval počasí, takže už věděl, takže jsem měla takovou tu jistotu, že tam prostě někdo je, že kdyby se cokoliv stalo, tak prostě tam mám toho jako svého ochránce, toho reje. Tak to bylo fajn, to bylo jako přímá, ale bylo to pro mě dost těžké. No. A jinak vlastně já jsem v televizi celkem 25 let mm -hmm, už, což je prostě švrstoletí. neskutečný. <laughs> to je neskutečný. Kdo by to řekl, no holky? <laughs> ano, a vůbec teda, jako mě to děsí úplně, protože já, když si řeknu vlastně 25 let, tak to je opravdu hodně dlouhá doba ale víš co, pro mě to jako kdybych tam byla pár dnů, Jakože kde to je ta doba? Kde je ten čas? Kde hmm. jsou ty roky? Jak to uteklo? To, to není možné. jsou mnozí lidi, že jo, který už návodně Přesně tak, tak samozřejmě za tu dobu se změnilo v televizi spousta věcí. Hmm. Když to vezmeme od techniky, samozřejmě přes lidi, spousta lidí ve vedení se změnilo a tak dále. Spousta Místa, odkud se vysílalo, že jo, vysílalo. Ano, přesně tak, změnili jsme studia a všechno možné a odehrálo se, protože za těch 25 let to je opravdu už jako hodně hodně dlouhá doba, ale je to pro mě strašně zvláštní, protože si to člověk vůbec neuvědomuje a má pocit, že opravdu jsem tam jako pár dnů. <laughs> a možná právě proto mě to tak pořád baví. Že spousta lidí se mě ptá, a baví vás to ještě jako po tak dlouhý době? Já říkám, baví, naplňuje mi ta práce. Já si myslím, že člověk by nemohl zůstat někde, kde ho to nebaví nebo nenaplňuje, nebo ano, mohl. Je spousta takových hmm. lidí, ale ten život je těžší a hlavně samozřejmě se ho neužívá, a nejsou spokojený, nemají dobrý nálady a tak dále. A to je jedno, jedno s druhým. Takže samozřejmě, když děláš něco, co tě baví, co tě naplňuje, tak to je to nejkrásnější, co člověk může mít. A já já jsem vždycky měla sen, než jsem začala pracovat v televizi, že bych chtěla dělat práci, která není stereotypní. Prostě neumím si představit, že bych každý den dělala to samý. A právě to spravodajství, je každý den úplně jiný, každý den máš nové informace, jak u nás, tak ve světě, pořád se něco děje a to je prostě super. A seš u zdroje informací a potom vlastně to prezentuješ dál těm divákům a je to na tobě, jakou formu si zvolíš, jak vlastně tu, jakou zprávu odprezentuješ divákovi, tak je to super, jako baví mě to moc. Po těch 23, 25 letech je ještě tréma občas? Nebo nějaký spíš napětí? Občas ano. Jsou třeba televizní noviny klidnější, to jsou třeba o víkende, kdy se zase tolik věcí neděje. Pak samozřejmě jsou situace, kdy jsou nějaké kauzy a mění se zprávy z minuty na minutu, přibývají nové reportáže, nové rozhovory a tak dále. To znamená, že vlastně je to živý vysílání, je to živý proces a cokoliv se v tom může odehrát. A ty vlastně nevíš, co dostáváš jenom pokyny z režie. A občas tam je třeba chaos, protože prostě jak se mění ten bodí, nebo nepřijde host a podobně, tak dostáváš ty pokyny a musíš reagovat ve vteřině v té televizi i vteřiná, když seš na obraze, je doba. to hrozně dlouhá doba. To znamená, že máš pocit jako že tam seš strašně dlouho v na těch veličkách, když třeba se stane, že je za náma, nevím, černá nebo něco, nebo se nepustí třeba ta reportáž, takže jsou to věci, které vlastně ty musíš být neustále ve střehu, je to 40 minut plného soustředění, aby všechno dobře dopadlo. Takže občas mírná nervozita, neřekla bych tréma, ta tréma mm -hmm. asi už jako za, ta, za ty roky Padla, ale nervozita a to, aby to dobře dopadlo, tam je. A to si myslím, že já se správný, protože mi to ukazuje na to, že ta práce mi není lhostejná, a že ji chci stále odvádět dobře a že mi na ní záleží, protože kdybych se tam sedla, tak náhodou to bude a dítě to jedno. Tak mm. to je takový, že to neděláš prostě s tím, co by člověk měl dělat, s tím nadšením tu práci. Tak já jsem ráda, že tam občas ta tréma je a moderu vlastně i akce mimo televizi, to znamená před spoustou diváků, což je zase úplně něco jiného, když seš vlastně za kamerou, a nebo když seš před diváky, před kamerou před diváky. Takže to je velký rozdíl taky A tam ta tréma je taky, protože zase očekáváš, reakce, že ti diváci, ne, ano, přijmou. Je. Jestli tě přijmou pozitivně, milé, nebo jestli občas stačí jenom jeden pohled a ani nemusí být ten pohled mířený na tebe. Třeba člověk nad něčím přemýšlí a ty máš hned pocit, a asi moc nejsem sympatická, <laughs> a hned ti to nahlodá trošičku, jo, jestli teda to bude dobrý nebo ne, a očekáváš reakci toho publika. No a potom uh, vlastně, když. Uh, máš ten potlesk a reakce a úsměv a lidi se usmívají, tak samozřejmě je to příjemný. Tak víš, že to je dobrý, všechno z tebe opadne a jde se dál jako v pohodě. <laughs> Když se vrátíme ještě k té televizi, pamatuješ si nějaký nejvypětější a naopak nejvtipnější den vysílání, na který nezapomeneš? Tak nejvypětější jsou určitě televizní noviny, kdy ohlašuješ úmrtí nebo někoho katastrofy, že někoho blízkého hmm. katastrofy. I v podstatě, když začínal covid, to covidový období celý, tak na to nemyslím vůbec jakoby, uh, dobře. To to jsem ráda, že už máme za sebou a doufám, že už nic podobného nepřijde. Válka samozřejmě a podobně, takže to jsou věci, které nejsou příjemné uh, divákům říkat a ty neříkám moc ráda a týká se to třeba pak jako i dopravní nehody, že jo, nějaký prostě nešťastný události s dětmi a podobně, takže to jsou věci, které jako opravdu nemusím. A samozřejmě ty nejvtipnější, tak ty se většinou odehrávají, aniž by to divák věděl, protože vlastně v režii je celý tým lidí. Samozřejmě u nás ve studiu máme kameramany, rekvizitáře, maskerky, kostymerky, takže nás tam je poměrně dost a vždycky někdo něco řekne a začneme se strašně smát a pak to musíme ustát, aby ten divák nepoznal, že se v tom studiu něco díle děje. Takže jako... To se občas my, to, nepodaří, to, vědě, a... <laughs> občas se to nepodaří, ale snažíme se, aby se to nestávalo nějak moc často. Takže to spíš máme jako v podstatě, um, si kolikrát říkáme, kdyby divák věděl, co se tady děje <laughs> během vysílání, tak by asi koukal, že byl překvapený, co všechno vlastně i třeba stihneme, když zrovna není nějaký právě to vypjatý vysílání, když je to pohodový. A odbourala se z někdy takže že si téměř nemohla pokračovat? Já si pamatuju na nějaký tvůj dlouhý smích jednou, už nevím, co to bylo. Asi jo, já myslím, že jste to Talo. <laughs> Bylo to ale většinou a to nejde, nejde zastavit, na konci. Že jo? No nejde. Nejhorší je, když se člověk začne smát, tak samozřejmě jako se ti tam přidává jakoby další věci, co se ti do té hlavy do a ty si smát víc a víc a víc a prostě nejde to zastavit. Že? Pak člověk řekne včela a máš další výbuch smíchu. To jsou takové jako situace, který pak člověk jako neovlivní. Je to těžké to zastavit. No. A nebo je to napopak i s pláčem. Občas mm -hmm. jsem měla i tu druhou emoci, pláč, a to bylo taky náročnější zastavit. To je právě, když jsme měli pohřeb. A nějaké vzpomínky na, nějaké třeba známé osobnosti, co zemřeli, tak tě to dojme a to je taky pak problém, jako zastavit, taky jsem jako párkrát to, že se mi spustili slzy ve vysílání a ono máš pocit, že to je vidět, ale pak to třeba ani vidět nebylo, hmm. ale když potom jsem domluvila vlastně ten můj, je to moje studio, tak pak to ze mě jako spadlo a strašně jsem se rozplakala, jako a holky tam rychle v kapesníky, je se třít jako make-up do líči, dodělat, abych mohla jít jako na další zprávu. Na ofert, Takže vždy. občas. v těch televizních novinách vlastně jak pláč, tak smích, tak prostě všechny možné emoce. Ty si vlastně řekla, vzal mi to z úz, že vy jste z Rejem uh, dvojice Black and White. jste vlastně byli úplně první. A Ray byl vlastně úplně první moderátor mavší pleti, myslím to v tom nejlepším, což byl taková, takový unikát u nás. Lidi se na to dobře zvykli a vedle sebe pořád vypadáte skvěle, kdybyste tam usedli včera. <laughs> Jaký máte reakce? Máte stále ty pozitivní jako na tom začátku? To musím říct, že možná i lepší, nebo jiný, protože na začátku nás lidi teprve poznávali, takže na začátku vlastně nevěděli, co, nás, o, co, od nás mají očekávat, jak tam budeme dlouho, nebudeme dlouho. My jsme s Rejem sami hlavně mysleli, že jsme taková jako letní svěží dvojice, v podstatě na prázdniny. Mm -hmm. A z těch prázdnin dvouměsíčních je to 23 let. takže my jsme s Rejem takový, ty, co vlastně furt čekáme, že přijde a nebude ta kartička fungovat. Jo? My očekáváme, že každým dnem to vlastně může skončit už švot. Tého začátku. A to tak jako plyne hezky a přirozeně, za což jsme samozřejmě rádi. Nicméně. Uh, jsem ztratila nit, je co jsem chtěla no, říct. Že ty reakce lidí? Jo, reakce lidí, ano. Já vždycky začnu jako úplně ze od začátku, široka. než se k tomu roka, než se k tomu dostanu. Tak ty reakce, teď se vracím právě k tomu, co jsem říkala, že jsme neviděli, jak nás přijmou. A oni neviděli, co zase může očekávat od nás. A teď vlastně už nás berou jako takovou součást jejich rodiny. Mm -hmm. Tím, že denně vstupujeme do jejich obýváků a říkáme jim, co se vlastně děje ve světě a doma, tak nás berou jako rodinu. A musím říct, že máme hrozně hezký akce. ať přejdeme někam spolu, moderovat třeba akci a vidíme to, že se lidi chtějí fotit tady za náma, chtějí si povídat, tak vlastně i když jsme každý sám, jim musím říct, že třeba hm, já, i když jdu nakoupit a jsem u pokladny, tak kolikrát třeba paní pokladní se mi začne svěřovat ze svýma vlastně věcma, rodinejma nebo nějakýma osobníma nebo kdokoliv jako na ulici, protože ty lidi mají pocit, že nás znají, že jsme vlastně jejich blízcí, že, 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 se dobře známe a že vlastně mi můžou cokoliv říct. A to je hrozně hezký, zjištění, že k nám mají důvěru. Že nám ty lidi věří a že nás takhle jako přijímají hezky, tak to je fajn. A to na začátku nebylo, až teď. No taky nebyly sociální sítě je, tolik, Dostáváš nějaké nabídky k snědku, pozvání na večeře, <laughs> žádosti o ruku a o půjčky a podobné věci, jako řada známých osobností dostává? No, tak ty jsi to všechno vyjmenoval, je to tak? Ano, dostávám. Dřív jsem to dostávala ve formou dopisů, uh -huh. chodili dopisy a přesně tak, lidi by chtěli půjčit peníze nebo něco zasponzorovat, nebo ano, žádosti o ruku a, a spousty dalších. Teď jsou vlastně sociální sítě, tak teď to chodí už, a chodí taky dopisy, ale chodí míň, ale spíš přesně lidi píšou přes ty sociální sítě, no. A tam se dějou různý věci, fotky posílají, a ale... tak, a to ani nebudu <laughs> říkat to... jaký. To se představit. <laughs> Takže to je jako opravdu takový divný. Taková otázka malinko na tělo, každá krásná, úspěšná, známá žena má svého uchyla. Měla jsi nebo máš taky nějakého takového svého? No, naštěstí asi ne jako jedno, jak to vám říct, jednoho stálího, ale jsou to takový různý se mění. Já nevím, co je lepší, jaká je lepší varianta, ale jako najdou se ta no, najde, najde, se pár takových lidí, to asi každý ve svém okolí, prostě někoho takového z těch známých osobností má, no. Jaké jsou reakce Lucie Usmíváš se nad tím? nebo občas si říkáš... No že, záleží, co, co to je za zprávu, jo? jakýho je charakteru a, a co obsahuje a tak a, a co přijde za fotku. No? Jako spíš uh, to hned mažu, tyhle věci. Proto, ani to nerozklikávám třeba, ty fotky to už jako poznáš, mm -hmm. jako co, mm -hmm. co tak jinak přišlo. Tak uh, někdy, někdy se zasmiju, někdy nad tím mávnu rukou, někdy se zhrozím, někdy si řeknu, že Maria, to, to není možný. Tak záleží, no? záleží. Co tradiční česká závist? Protože já jsem o tom mluvil na začátku a když jsi úspěšná, jsi dlouho vidět a jsi v tom, co děláš dobrá, tak nejsou jenom ty pozitivní reakce, nemyslím jenom o diváku, ale třeba od kolegů z branže, protože přesně děláš i ty společenské a různé další akce, moderuješ. Jak s tím bojuješ, nebo bojuješ vy s tím vůbec nějak? Upřímně řečeno, jako nesetkala jsem se s tím, tak ono ti to nikdy nikdo neřekne do obličeje, že jo. Vždycky, když by ses něco dozvěděl, tak asi oklikou od někoho, ale ono nák ani mi to ty lidi moc neřeknou. Takže já žiju v takový tý jako uh, sladký naivitě. Ty růžové brýle. <laughs> ty máš brýle. Růžové boty. Mám ty růžové boty. A žiju si v té sladký prostě naivitě, že jako uh, to není, to není. A já, já, ty negativní věci od sebe prostě odstrkávám. Já žádné negativní věci od sebe nechci. pravda, že jsem třeba odstříhla pár lidí, co jsou takový ty negativní a všechno špatný a prostě furt nadává, a furt se jim něco nelíbí a jsou pořád ze všem nespokojený. Tak já vlastně si říkám, já se takhle jako takhle život, takový život nechci, protože opravdu jako, často jak jsem říkala, nemají úplně důvod, že jo, Jo, přesně, no. jako, že co je nejdůležitější v životě? Zdraví. Hmm. Když jsme zdraví, tak můžeme mít cokoliv. Přesný. A jenom záleží na lidech, co je pro ně štěstí, co je pro ně ta radost. A já jsem typ člověka, že mě stačí maličko z těch životů. Já mám ráda, že já jsem ráda že svítí sluníčko, že si sednu jako s přáteli, s rodinou někde na dobrý jídlo. Já jsem labužník, hmm. no, no, já, <laughs> <děkuju>. já ráda jim. No, není to Děkuju. Já ráda jím. takže vybíráme, kam půjdeme na jídlo, co si dáme. Takže prostě to je taková jako moje fakt jako věc, kterou mám ráda v životě. A snažím se hledat ty hezké věci a ty fajn. To znamená, že já jsem jako odstříhla pár lidí, co byly takhle jako negativně smýšlejících a vlastně dodávají ti takovou tu jako blbou energii, takže hmm. to je jako nechci. Takže já se snažím obklopovat jako lidma s pozitivní energií, nebo ono to je jinak. Ono to je tak, že ty přitahuješ, že jo, si různě lidi podle toho, jakou tu energii jako vysíláš a na tyhle ty věci jako trošičku dám, ne, že bych úplně, ale myslím si, že to v životě taky hraje roli. Takže ty si většinou stejně přitáhneš lidi, co jsou jako na stejné vlně mm -hmm. a podobně smýšlející jako ty a podobně nastavený. Takže ono se ti to pak v tom životě vytříbí, jako kdo je ten správný k tobě a kdo ne. No. Takže já tyhle ty věci. I když by tam něco takového bylo, protože samozřejmě Zase na druhou stranu spíš, co je takový ten bulvár, že, jo, že se mm. prostě o tobě píšou věci, které jsou totálně lži. A teď se ani nevíš, A to je co všechno můžou napsat. To je asi horší, než kdyby se k tobě dostalo, že ti někdo závidí, mm. což se fakt ke mně nedostalo, možná se takový lidi samozřejmě najdou, nikdo ti to neřekne. Na druhou stranu uh, spíš v tom bulváru, že se občas jako něco dočteš, nebo někdo ti něco jako ukáže. A tak to byly situace, které mě jako mrzely. To jsou hmm. věci, které mi třeba zamrzej, protože prostě ti to ukazuje ve světle, ve kterým ty vůbec nejsi. A takový člověk ty třeba vůbec nejsi. A něco se napíše. A, A teď to nemůžeš všem blízcí, Který přesně na to musí nějak reagovat. Přesně to, tak, no? přesně tak. Takže jsou občas situace, které se vlastně tak nějak jako někde vynoře, něco se napíše. A to jsou věci, které mě mrzí, ale taky jsem se snaži, taky se snažím dávat jako pryč. No. Takže... A bylo něco, kdy jsi si řekla, tady už přetekla hranice nebo přetekla ta sklenička pomyslná a jdu do nějaké žaloby nebo no, minimálně jsi to řešila. Byly věci, musím říct, že když se napíšou nějaké věci, které se jako dotýkají přímo mě, tak mi to nevadí. Ale hmm. mě vadí, když se dotýkají jako mých blízkých hmm. a zasahujou do nějakých třeba rodinných záležitostí a a píšou se věci, které vlastně protože ty moje blízky nejsou veřejně známí, takže není důvod, aby se o nich samozřejmě psalo. Takže když to potom jakoby zasahuje do rodiny a může to nějakým způsobem jako někomu ublížit, tak to jsou věci, které mě mrzí o to víc. A takže pár takových článků někde se objevilo, ale neřešila jsem to uh, nikdy žádnou jako úplně soudní cestou, spíš nějakým třeba jako um, dopisem, k, který jsem zaslala do té redakce, ale uh, pak nějak jako, to ustálo, takže naštěstí to vždycky zůstalo jenom v této rovině. Bylo něco, co tě fakt pobavilo, co si oni o sobě nevěděla, že, že, jsi pak přečetla něco takového? <laughs> jo, tak to pár bylo <laughs> jo. takových, jo, to se občas. Totiž uh, ty uděláš třeba rozhovor a ono se z toho něco jako vytrhne. No jasně. No. Jo, a to, co se prostě pak se z toho nabalí nějaká omáčka, něco se jako napíše. Tak pár takových věcí bylo. Je pravda, že kolikrát jsme si třeba sedli a i jsme se jako přečítali a strašně jsme se smáli nějakým článkům. Takže jako i tě to pobaví, to je pravda, no. Ale je to vlastně taková jako jiná lucka. Jo, já si myslím, že žiju, jako jsou dvě jako já a druhá v těch médiích, jo. A někdy jsem tam i já Potkáváte a někdy tam je ta druhá. Jo, někdy se potkáme a někdy se úplně míjíme, úplně se rozcházíme. A já si říkám, Ježíš Maria, co to zase vyváděla, jo, ta Lucka. Takže tak jako si z toho dělám víceméně už legraci, protože ani jinak to brát jakoby nejde, protože samozřejmě to k tomu životu, když je člověk takhle vidět, patří taky, jo. Takže tak s tím jako žiju, no. Ale, ale když to není přesně takový, to, že už to překročíte meze a zasahuje to už opravdu jakoby, do nějakých jakoby, mezí, tak ty rodiny a tak, nebo třeba děti. Já jsem vlastně jako neukazuju děti, protože si myslím, že je potřeba, aby se rozhodly sami, až mm -hmm. budou větší, jestli chtějí být známí nebo ne, protože jakmile začneš vlastně ukazovat, mm -hmm. tak už se stanou známými, aniž by chtěli. A třeba budou mít profesi, že se jim to nebude hodit, mm -hmm. nebo prostě nebudou chtít být na očích. Tak ať se to rozhodnou sami, až budou veliký. Takže jsem říká, že jim nepředurčím už tu cestu. A e, tak pak mi právě štvalo, že mě třeba někdo nafotil s dětma, nebo jsem třeba s dětma nemohla jít na koncert, řekněme Hanky Zagorový, protože prostě tam je hodně fotografů. A já jsem říkala, prosím, nefoťte děti, aby se někde neobjevily. A pak se přesně stalo to, že se někde děti objevily. A to právě jsem řešila tím dopisem, že bych byla ráda, kdyby vlastně e, dodrželi to moje přání, a to je teda jako nefotit děti, nebo respektive neukazovat je, a nebo dát prostě černou pásku, jak to má být. Tak e, břechráním. A hmm. tak. E, to byly spíš takové věci, které jsem řešila, jinak nad čím ostatním jako mávnu rukou. No, samozřejmě každý, každá známá, veřejně známá osobnost musí asi počítat asi nejenom u nás s tím, že ten bulvár se bude zajímat, že kdyby to lidi nekupovali, nečetli, tak by to nebylo, že jo. Jedna věc jsou děti a pak jsou partneři. Vím, že o tom moc nechceš mluvit a chápu to, ale stále stejný partner. <laughs> no, podle je toho je. Jaké... <laughs> no, je tak pravda. Asi že... všichni vědí, že partnera máš, nebo do nedávna měla, tak jestli se něco měnilo, změnilo. Teď se nezměnilo u mě v životě. teď vlastně mám všechno stejný už, já nevím, pět, šest let. Tak uvidíme, jak to bude dál. Já jsem se vlastně rozhodla o tom soukromí mluvit mý, protože vždycky, když jsem o něm mluvila, tak to nějak nevyšlo. Tak mm, uvidíme, tato. třeba když teď o tom nebudu mluvit, tak to třeba vyjde. Uvidíme. Ale rozhodně to není tak, tak jak jsem se někde dočetla, že ho jako tajím a že se s ním jako, že se nechci chodit ve nebo podobně, tak tak to není. Ale my spolu prostě na společenský akce nechodíme, protože to máme rozdělený. Mm. že on má svoji profesi, já mám svoji profesi, nějak to nemícháme dohromady, já taky nechodím k soudu na jeho stání se dívat, takže <laughs> jako... <laughs> Asi tak zase on nechodí jako na moje akce, takže to nějak se respektujeme, tu svoji práci a, a nechodíme no společně. Ale není to jako z důvodu zase úplně, jako, že tak jsem se někde dočetla, tak nějaké věci, tak prostě najednou jsme se nechodíme no, každý si prostě jedeme to svoje. A po těch zkušenostech, který máš, některými těmi partnery, včetně některých veřejně známých, Jaký ten muž musí být, aby, aby si řekla, tak s tebou chci se stárnout? Co by měl mít, nebo co by naopak mít neměl? <laughs> <laughs> co by mít neměl? <laughs> no tak jo, já začnu asi, já, já, já jsem docela skromná, já toho nepotřebuju moc. jo. Pro mě je hrozně důležité, aby to byl jako parťák, aby se nechoval vedle mě jako soupeř, ale hmm. aby to byl prostě parťák, jako do pohody i nepohody, aby měl smysl pro humor, aby jsme se měli čemu zasmát. Aby, aby měl, měl rád tvoje děti? Tak to je samozřejmě první samozřejmě hmm. první věc aby si sedli Jo, to znamená, že ono je taky jinak, když přemýšlíš, když je člověk sám, ano. a pak jiný, když je s dětma. Samozřejmě, když tam jsou ty děti, tak to trvá i díl, než si toho člověka připustíš k tělu, pustíš ho do rodiny, seznámíš ho s dětma a potom samozřejmě postupně si musí vytvořit nějaký společný vztah, to pouto. Ano. Já jsem měla to štěstí, že teda uh, tam to klaplo a vlastně, jak děti mají rádi jeho, tak on má rád ano. je a je, jako, je to fajn, což je super. Takže samozřejmě, to je první předpoklad. Ale když pak beru jakoby te další, co my dva, tak uh, musíme být prostě naladěný na té stejné vlně, mít rádi stejné věci, protože o tom ten život je. Že jo? Smysl to si... pro humor. Jak jsem říkal, jo. Smysl <laughs> pro humor. Uh, ma, jí, mít to jídlo třeba, že jo, <laughs> my <jsme> se najedli. <laughs> Životu <laughs> to je důležitá věc, že jak se říká, láska prochází ano. žaludkem a to podle mě platí. Já ráda vařím, takže jako zase u mě je ta jistota, že já uvařím nějakou jako dobrotu. Nezhyne hladem. Přesně tak, to, to rozhodně ne. U nás naopak jako se jako krm... aby nepřibrali, jo, protože máme pořád plnou lednici, takže to taky není jako zase úplně dobrý. Takže to občas taky přeháním s tím jídlem, tak, tak, to tam máme, no ale aby byla taková fakt by pohoda a chemie samozřejmě, aby jsme si jako rozuměli, to je taková první věc, že jo, to je to první, jakože že tam ta chemie musí fungovat mezi váma, a takový to šimrání v tom žaludku, jo? jakože prostě tam něco jako je na, navíc, no, tak to tam musí taky fungovat, jinak já nějak jako nemám určitě, že musí být, já nevím, jak má být vysoké, jak má vypadat, jako má mít barvu vlasů, jaký má mít věk, to ne, tyhle ty věci jako my jsou Jedno, Tam spíš prostě, jak to jako na, na poprvé prostě tam zafunguje. no. Já vím, že teď padne jedna taková trochu intimnější otázka, ale ty jsi se k tomu někde vyjadřovala, že si eventuálně umíš představit mi ještě třetí dítě, že by si to jako ještě chtěla jednou užít. Pořád to platí, kdyby to přišlo. Tak umím si představit jako jo. nějaký s malinký, jako bobíčka jednoho. <laughs> Protože ty děti miluju, je to samozřejmě jako to nejkrásnější v životě a naplňuje mě to, hmm. jako co jiného, než mít prostě ty děti. Takže kdyby to přišlo, tak by to bylo jako fajn, tak uvidíme, co osud mi v životě ještě nachystála, co přijde. Příští rok budeš slavit půlku latiny. Bude to pro tebe nějaký milník, nebo to je věk jenom číslo, jdu dál, naschledanou? tak já tohle mám společně asi s Jardou Jágrem. Ale... <laughs> vlastně jeho jako, že jo, věta, že věk je jenom číslo, tak já s tímhle letím souhlasím. Myslím si, že to o věku není, je to prostě vždycky o těch lidech, jo? protože já znám spoustu lidí, těmi 20 a chovají mm. se na 50, jsou takový prostě usedlí a, a, a zapřklí. A pak zase naopak těmi lidem, co je 70 a chovají se na 30 a jsou vitální a užívají si života, mají dobrou náladu, chodí do barů a, a, prostě fakt jako žijou ten život. Jo? Takže já si myslím, že to o věku vůbec není. Jo? A i když se podíváš, teď jako v dnešní době nepoznáš, jako mu je 30, 40, to je 50, oni se tak jako smívá všechno mm, dohromady. Mm. Takže ta doba jde dopředu a všechny vypadají jako v 60, že nevypadají skvěle, takže já si myslím, že to o věku není. Ne, ale... <laughs> a všechny ne, ale, ale někteří třeba, některý, některé ano. <laughs> Tvůj splněný sen teda se tě splnil profesní, ale nechtěla ty si být taky herečkou svého času nebo v mládí? No já jsem hlavně chtěla být herečkou. Chtěla já být herečkou. Jsem, no já jsem vlastně nechtěla, nebo nechtěla být moderátorkou. Teď jsem ráda, že jsem moderátorkou, ale nebyl to můj životní sen. Mm -hmm. Můj životní sen byl takhle. Nejdřív se stát tanečnicí, takže jsem se hlásala i na taneční konzervatoř. Tam jsem se nedostala, asi to tak mělo být, ale pak jsem si svůj sen splnila díky taneční Bylando. soutěži Bailando, kde jsem si zatančila několik měsíců, jsem měla jako šílený tréninky ve dne v noci a naučila jsem se spoustu stylů od diska přes latinu, standard, prostě všechno možný, takže to jsem si užila a splnila jsem si svůj sen. Uh, herečka byl jeden z mých dalších snů, protože dědeček pracoval v duchovém studiu na Barandově a já jsem vlastně tam za ním dojížděla jako malá copatá holčička a on mě učil různé ty ruchy a i jsem vypomáhala, když třeba děti vylezaly z autobusu nebo tak, takže to jsem se jako užívala. A děda mi pak říká, že zná pana trošku a že bude točit vlastně pohádku Princezna Zemlejna a jestli bych tam nechtěla přijít na casting. Tak já jsem tam vlastně šla na casting, na tu Princeznu Zemlejna a když jsem tam přišla, tak a přišla, předstoupila jsem před pana trošku, tak mi říká, no, vy se do Mlejna nehodíte, vy spíš na pláž. Hm. <laughs> tak, a z toho vznikla ta kauza tenkrát. <laughs> Jaká? No, že, že tě nechěl troška a tak dále. Taky to prošlo bulvárem. Jo, jo, to taky bylo, to taky, ale protože jsem to někde vlastně řekla a pan troška vůbec nevěděl, že to jsem já ta, který to samozřejmě řekl, že jo, protože uběhlo mezi tím spoustu a tam let a, a to. No, jasně, no. Přesně tak, s těma televizníma novinama. Takže vlastně říkám, my máme spolu takovýhle zážitek, tak se smál. No a tak, že to nevyšlo. No a pak teda jsem, já jsem studovala vyšší odbornou školu publicistiky a potřebovala jsem vlastně razí do indexu a my jsme byli ve Spálený a ve Vladislavce tenkrát sídlila Nova. Takže já jsem se tam šla zeptat, jestli by mě tam nevzali na praxi a oni mi řekli, že na praxi neberou, ale i tam nechám životopis a že se mi když tak ozvou. A měla jsem to štěstí, že za 14 dní se mi ozvali a skutečně mě přijali jako tu pomocnou redaktorku, jak se říkal, Alfred, v úvodu, tak znamený, že... <coughs> Přesně tak. No a tam jsem byla a po roce a půl mi nabídli moderování těch televizních novin. Takže to jsem spíš byla ve správný čas na správný místě, ano. měla jsem štěstí. A stala se ze mě tedy moderátorka. A díky tomu se, mi, se mě, pak stala vlastně i herečka. <laughs> Respektive jsem si splnila ten sen si zahrál. Jsi ordinace? <laughs> ano. S Honzou Kopečným. <laughs> jo, přesně tak. <laughs> Takže vlastně jsme si zahráli v ordinaci v Růževý zahradě dvě. Ještě předtím jsem si teda zahrála v seriálu Ulice, mm -hmm. pak jsem si zahrála ještě Dáma a král v seriálu, pak jsem si zahrála ještě... Ne, ve, dvou filmech. Ale tak vždycky mini roličky. Takže Hollywood čeká strále. no, no první je, že jsem hrála jenom sebe sama vždycky. Vlastně to většinou moderátorky mají. No. Tak to je jediný, jako, že bych si chtěla zkusit třeba zahrát ještě někoho jiného. Tak to je ještě takový, jako tak třeba to někdy vyjde, uvidíme. Ale zatím jsem hrála jenom sebe. No. Ten život s člověkem mává. A kdyby teda si nemohla svoji, nebo nechtěla už svoji profesi dál dělat, moderátorskou, co by tě bavilo? Kde by si viděla se viděla sebe sama? No, to je těžký, protože já jsem tolik let vlastně spojená s tím moderováním, že si neumím představit úplně změnit obor a jít úplně do něčeho jiného. Takže by se mi asi líbilo, jako tady zůstat, a kdybych nemoderovala, tak bych nevím, co přesně dělala, protože já se nechávám, jak jsem říkala, tím životem unášet a oni se ti otvírají pak ty dveře. Mm. A nebo prostě jdeš a ta řeka ti plyne a najednou ti odbočí a někoho potkáš a najednou to jde všechno jiným směrem. A je to tak i vlastně v životě podle toho, jak co potkáš za lidi, i partnery směrují tě, najednou jdeš někam trošku jinam. Takže já bych to asi, jako mám svůj sen, který ale nemůžu prozradit, mm. protože jsem pověrčivá a nemusela by se to vyplnit. Náký sny a touhy si myslím, že každý musí mít, protože to tě posouvá dál a náký cíle mít musíš, aby se směl na co těšit a aby tě to tady bavilo žít, že jo? Protože když by člověk neměl žádný cíle a touhy, tak jako by jsme neměli vlastně pro co úplně tak žít. Takže toto to mám, tyhle ty věci a uvidíme, jestli se mi splní. Já jsem si už taky splněla ještě jeden sen, bych taky chtěla říct, protože já jsem vždycky pomáhala různě no. v dětských domovech a v domovech pro seniory a byla jsem patronkou Unice, fukrátce a on proti pochod proti rakovině prstů a podobně a měla jsem takovou tu charitativní činnost dost rozmělněnou a já jsem si splněla vlastně svůj Svojí sen. Přesně Lachybí. tak. Ano, založila jsem se na dační fond Lakybí už vlastně před pěti lety. Jsem patronkou neonatologického oddělení nemocnice na Bulovce mm -hmm. a jsem za to strašně šťastná, protože jak já miluju ty děti, tak vlastně tam ty dětičky jsou pořád, ale tam jsou opravdu ty úplně předčasně narozená miminka a já skláním se hluboce až na zem vlastně před prací jako lékařů na tomhle oddělení, co, co jsou dneska oni dovedou, udělat. Co třeba tak... před 20 lety nebylo možné, že by to miminko přežilo vůbec, tak Přesně dneska tak. Je to běž... Žené. Něco naprosto neskutečného. No. Takže my se snažíme vlastně s mojí nadací a s mým týmem pomáhat a uh, sbíráme různě finanční prostředky a nakupujeme uh, monitory a různí prostě přístroje, které jsou Takže kdykoliv bych potřeba. chtěl přispět pomoc, tak na tvých stránkách... Najde přesně kontakt. tak, na stránkách www.lakibie.cz je kontakt, vlastně máme transparentní účet, takže každý, kdo pošle peníze, vidí, kam přesně ty peníze putují. Já jsem chtěla, aby to bylo transparentní, aby každý měl přehled, <hým> protože se v nadacích říká, že jo, co se říká, že si tam lidi berou peníze, tak u nás to tak opravdu není. Máme to tam úplně čistě všechno a ty peníze putují prostě na správný místo. My teď budeme v říjnu slavit 15 let jipky neonatologie na Bulovce, takže se tam bude konat taková hezká slavnost na to se moc těším a uh, budeme teď taky vě, budeme věnovat přístroj, takový je mm hrozně -hmm. drahý, co se nám podařilo uh, zajistit, tak na to se taky moc těším. A ještě právě, um, aby ta pomoc byla taková pořád konstantní, a teď třeba v době covidu se ukázalo, že je problém, že se nemohly konat akce, my jsme třeba dělali dražby, jsem třeba nafotila kalendář, pak jsme třeba dražili nějaký obrazy z toho kalendáře, takže vždycky jsme nazbírali nějaký peníze, tak já vlastně uh, designuju takovýhle náramky uh, z pravých kam menu a máme vlastně svůj e-shop a jsou tam nejenom náramky, ale další šperky a další jakoby produkty a každý vlastně si může zakoupit, udělá si radost a zároveň pomůže, protože nedává jenom peníze, ale zároveň z toho něco přesně má. Tak, že? Přesně tak, putuje mm. právě na ten transparentní účet a na ty přečesné narozený miminka. Takže se snažím vlastně touhle formu pomáhat a to mě taky naplňuje a to dělám a právě jak se mluvila o tom snu, tak ten se trošičku právě um, s tím prolíná, přesně. To řek hezky. Když, Zohledila to správný Když slovo. tady sedíš přede mnou, tak nemůžu nezmínit tvé velké přátele a to je Štefan Margita Hanka Zagorová. Protože víme, že Hanka má nějaké zdravotní problémy, tak se asi sluší jednak ji pozdravit a jednak říct, jak vlastně vy, vy jste se k sobě dostali. Haničku a Štefana <laughs> moc zdravím, samozřejmě, to je prostě taková rodina. No, můj táta vlastně pochází z Košic a Štefan Margeta taky pochází z Košic. No a protože v Košicích se podle mě všichni znají, mm -hmm. protože prostě každý, když přijde někdo z Košic, tak se všichni znají ty Košice, prostě to je jedna velká vesnice, v dobrým slova smyslu. Já mám ráda Košice, zdravím Košičany všechny, takže babička právě v Košicích. No tak Štefan s tátou přijeli z Košic do Prahy. No a vlastně táta se seznámil s mojí maminkou a tak vlastně nějak se propojila jako Štefan, mamča a táta a já vlastně znám u Štefana jakoby od malička. Takže se známe, prostě on mě zná, když mi bylo třeba 8 let, Mm -hmm. Takže prostě od osmi let Takový mě zná. A, a ano, jezdili jsme spolu jako na dovolený, jezdili jsme s ním prostě, kde on, jako když měl koncerty, koncertoval už jako by samozřejmě mimo republiku, tak jsme jezdili s ním prostě do, jako na ty koncerty a známe se moc dobře. Pak se seznámil s Hankou, takže vlastně znám Haničku od malička, jezdili jsme k něm jako na chalupu, jezdili, byla jsem na svatbě samozřejmě Hance se Štefanem. Na všechny koncerty, kdy se no, druhé jasně, na všechny koncerty, na všechno, takže vlastně je to takhle propojený, no, tak hmm. my si říkáme, že to je vlastně jako rodina, protože se známe takhle od malička úplně. No. Chybí ti ty Hančiny koncerty? Já se těším, že za chvíli budou, já že budou jde, další, já jsem vždycky říkala Vánoce, bez Hančiního Vánočního koncertu nejsou Vánoce, Vánoce ale opravdu Našlo to bylo v době alucerná. covidu, pak jsme si udělali Vánoce v únoru, protože se to posunulo, ale prostě to je tak nádherný ty koncerty, tak já věřím, že bude všechno v pořádku a že vlastně bude O2 Arena, že jo, která, kterou chystá Hanka se Štefanem a že bude Vánoční koncert a že všechno bude, takže já držím palečky, aby bylo všechno brzo v pořádku. Na co se ještě těšíš? Co, Jaký máš plány na léto? No, no to je taky vtipný. Tak samozřejmě s dětma budeme cestovat, takže máme v plánu dovolenou u moře, chystáme se do Španělska. Pak máme plánu procestovat trošku, protože my rádi máme pěší turistiku, takže bychom mm -hmm. chtěli do Rakouska někam dohor, k jezerům a chtěli bychom i tady do Krkonoš. Máme takovou trasu vytyčenou, takže určitě cestování a na půl práce. No a protože právě Štefan mě hrozně, nechci říct nutí, jo, ale přemlouvá, přemlouvá, je to přemlůvá. správné slovo, přemlouvá k tomu, abych naspívala písničku jednu. Tak teďko Michal Kindl právě mi naspíval, vydal desku, já jsem mu ji pokřtila mm. a ještě jsem si zahrála ve videoklipu. Jo, to je taky vlastně další věc, že se stala <laughs> taková videoklipová herečka, protože já jsem si vlastně zahrála, a to je super, ve videoklipu Miraje, Marka Stracenýho, kluků z kapely Botox vlastně, tam jsem měla takovou hlavní roli, to uh, Stalker, Potom teďko vlastně u Michala Kendla Holka z města a, a ještě teď určitě jsem na někoho zapomněla, takže se omlouvám, jo u Milana Peroutky v klipu Aha, a ono jich je víc, takže teďko jako se říká odejdu a si ještě šmara, já jsem nezmínila toho, tak aby nebyl naštvaný. Takže je jich víc z těch klipů, takže se předem omlouvám. No a právě Michal už napsal, on byl hrozně rychlej a napsal mi písničku, text i hudbu a já se teď budu muset učit zpívat. Takže pro mě je cíl přes léto Aha. vzít si nějaký hodiny zpěva naučit se zpívat a uvidím, jestli to vůbec bude možný. Že budouci zlatá slověce. <laughs> no, no, to ne, to ne, to určitě ne. Já jako nechci určitě fušovat zpěvákům do řemesla, to vůbec ne, ani se nechci nějak jako stavit do role zpěvačky, ale tohle je takový jako hezký a oni mě jako ukecali, takže do toho budu muset jít, ale je to taková písnička pro radost. Je to v podstatě mm -hmm. pro radost pro mě a pro děti, takže jako pro nás. Uvidíme, možná s tím ani nepůjdeme ven, že si to budeme zpívat jako doma. A tak, protože děti hrozně rádi zpívají. Oba vlastně ve škole mají jako kurzy zpívání a je na piano, na kytaru, takže jako mě to baví. A tak by se tam možná i zaspívali něco jako se mnou. Tak máme takový jakoby, plány, tak Uvidíme, co z toho vznikne nebo nevznikne. Každopádně to je takový pro nás, jakoby pro radost. No, <laughs> no tak držím pěstě, ať se to podaří. Ať se vůbec ve všem, na co sáhneš, daří. Děkuji. Hlavně hodně zdraví, to jsme si řekli, to je to nejdůležitější a pak už jde cokoliv. Lucko, děkuji, že jsi přišla, že jsi byla taková milá, opět usměvavá, optimistická, <laughs> že z nám všem dodala náladu a ať se máš krásně, krásné léto. Já moc děkuji za pozvání, bylo to tady s váma moc milý. Děkuji moc a samozřejmě všem divákům, co se na nás dívali, přeju krásné léto a hlavně ty jsi to řekl krásně. Pevné zdraví, to je to nejdůležitější, co máme a usmívejte se a občas na ten svět koukejte přes ty růžový bíle, ono to občas stojí za to. <laughs> to říká náš dnešní host, Lucie Borhiová. Líbil se vám tenhle rozhovor? Dejte mu like a přidejte komentář. A abyste nepřišli o další skvělé rozhovory, odebírejte náš kanál Face to Face.